Oli to makani, ma to la ni bota, papilo de rini, lebo la si. A všem vítám vás u své další dáze hry, teda z adventního kalendáře, dneska tady máme nějaký hra 8-8. A to zkusím vzít hopem, protože už to natáčím po třetí a už mi to nebylo. Jsou dvě nabídky, levnější za 905 korun, kde máte jak Tigra a Stajn v garáži, nebo kde máte zase zlaťáky, pětinásobky za vítězství a zkušenosti do posádky. Doporučuji tu dražší, protože prostě tady tohle je předražený zbytečně. Tady, kdyby to stalo třeba 6-7 stovek, tak bych to i třeba doporučil, ale rozhodně ne. Pokud chcete koupit jak Tigra 8-8, tak doporučuji dražší verzi. Když se koukneme na porovnání, tak DPM pěkný. Penetrace špatná na goldu, taky 237 je málo, na to, že to platíte 4400. Rychlost střely je pěkná, kalibr malý, takže uměšní moc. Hodně munice, což je pěkný, takže je slušná potenciálka. Rychle zaměřuje, je to přesný, málo se rozměřuje, to jsou pluska 700, kde prostě je pěkný. Maximálka je sice pěkná, ale 38 nejezdíte, dejme tomu, že jezdíte maximálně 35, protože máte sice 700 koní, ale jenom 70 tun, takže 10,05 koní na tun. Pod terénu nejsou nejlepší a otáčíte se dlouho. Pancíř pěkný a dohled taky. Můžete tam vozit optiku i bez popání. Pokud stojíte proti Jagrovi, nestřílejte mu do nástavy, pokud nemáte opravdu nějakou třeba dejme tomu 300 peny, tak mu tam nestřílejte. Pokud jste na ním, střílejte mu na horní plát, pokud jste pod ním na spodní plát. Pokud pozor, má tady slušný autobounce úhly, takže na to pozor. Pozor na jeho vysoký DPM, aby vás netrekl a neustřelil na místě. Jinak prostě ten pancíř není nic extrémního, jenom ta nástava, takže pokud schováte spodek, tak se můžete víceméně smát soupeřům. Ale jinak to moc neudrží, no. Zvlášť pokud najdou spodní plát, že jsou trošku pod váma, pokud jsou nad váma, tak horní plát. Za mě dneska bohužel musím doporučit dražší nabídku, pokud chcete jak Tigra 8-8. A to je pro tuto chvíli ode mě všechno, děkuji moc za sledování a těším se s váma večer 8 hodin u Replay se stávajíčku a do té doby aloha.